Uprchli jste asi 500 metrů do průsmyčných lesů, do jejich hlubin, a když už si jste jistí, že po vás nejdou, protože se tu nevyznají, tak si dopřejete chvilku oddechu, protože ho za prvý všichni potřebujete a za druhý byste si měli sesumírovat, co je vlastně váš cíl teďko. No já si každopádně léčím vlastní zranění díky adrenalinu, který mi zbyl. Aspoň trochu. Mhm. Znamená, kolik jsem měl mít adrenalinu? Třeba 5? Já jsem nepoužil ani. Tak 4. Takže. Ať si to, jak jsem říkal. Prosadím svou. 4. Királi, co to bylo? Všech krakenových chapadel, tak tohle jsem ještě neviděl. Jsi zbláznil? Proč mě praštil tou holí? Já vůbec nerozumím tomu, co se stalo. Z ničeho nic, když i Vistria začala mluvit, jsem viděl nějakou vizi. Vizi, ve které ten vesničan chtěl bodnout Borgaše do krku. Tak jsem na nic nečekal a chtěl jsem ho zastavit. Yeah. A pak už bylo všechno nějak v mlze. Sakra, jako já chápu, taky vidím rudě, když ta holka začne mluvit, ale co to už trochu přeháníš? Ty, ale jak jsme mluvili o tom, co máš v sobě, nemyslíš, že tě to nějak ovlivňuje? A jak to bude probíhat dál, ty jo? Já upřímně nevím, světlo ve mně slábne. Celý slábne. To jsme viděli, když do nás pustil salvu blesku. Jestli tohle všechno neskončí brzy, budete to muset asi dokončit beze mě. Já už s váma asi dlouho nebudu. Myslím, že... Nevím. A nemůžu ti nějak pomoct? Teď viděl jsi, co jsem... Jaká síla je ve mně. Nemůžu to z tebe nějak třeba vytáhnout? To není dobrý nápad. Tohle je to, co mě dostalo do téhle chvíle. Myslel jsem si, že to dokážu z Viktoriana vytáhnout a... Viktorian. Pokud se tohle děje mně, kdo ví, co se může teďka dít s Viktorianem. Pokud je on ten, kdo teďka brání jižní hranice, obával bych se o naše jižní hranice. Toto nemůžeš prostě nějak normálně vyblejt, strčit si prsty do krku a prostě jak na bouře, pryč, o tak nějak. Kdyby to bylo tak jednoduché. Kdyby to bylo tak jednoduché. Já upřímně nevím, jestli dál sám sobě můžu věřit. Ať už svému úsudku, nebo tomu, co dělám. A co teď? Co myslíš, co teď? Teď mají tebe. O tobě ještě neví. Světlo je pořád s tebou. Ale teď já vůbec tady tomu světu nerozumím. Tak se začni učit. Protože to vypadá, že budu potřebovat brzy svého nástupce. Světlo tady pořád musí být. Někdo je musí držet venku. A nevypadá to, že to budu ještě dlouho já. No počkej, králi, ještě to nevzdávej. Ještě nejsme na konci, třeba někdo z vašich starších bude vědět nějaký rituál, nebo něco takového může být zapsaný v nějakých vašich chytrých knihách. To ne? Alamis nevěděla. Tadle. Co myslíš, že budou vědět ostatní? Je nás pár, co vládnou silou stvořitele. Co tady ten Theodor, kterého jsme potkali? Máš pocit, že je tak mocný, aby mi pomohl? Viktorien, který má půl mraku v sobě? Kdybych na sebe vzala tu část tvý části, třeba by si to byl schopný nějak porazit. Třeba. Možná. A nebo se stane úplně stejné tobě. A nebo taky ne. To co mu? Jestli si dobře pamatuju, bylo nás 7. Nevím, kolik knižích už klíčník dostal. Jsi 8. O tobě neví. Riskovat tvůj život takhle kvůli mně, to je nesmysl. Ten klíčník by mohl být řešení. Klíčník. Třeba něco ví. Nebo by si jak tak... to dostat z tebe, nebo očividně je mocný. Když nikdo jiný tady nemůže pomoct, tak musíme chytnout ho.
Otázka je, jestli ho dokážeme porazit a pak ještě přemluvit k tomu, aby dělal, co chceme. Nevím, moc to nevidím. Každopádně čas není to, čeho máme hodně. Podívejte se, co víme, co můžeme udělat dál. Běhá tady po okolí. Jenom ho najít, jenom ho chytit a postavit sem. Hele, já nevím, co Tortes zjistil nebo nezjistil. Tortes. Já nevím. Volové. Nevím, co Tortes zjistil nebo nezjistil, ale vzal jsem ten kus plátna, který byl v tom jeho stanu. Mám to tady, hele. Norl jeho runa? Nebo já jsem si říkal, insignia. Že jsem to někde viděl. Moment, to bylo u toho stanu? No jasně, myslel jsem si nejdřív, že si prostě prořezal díru ven a že to vlastně nic neznamená, ale jak to vypadá, tak si vyřezal kus plátna, aby na to mohl nakreslit tady tohleto. A tohle, pokud se nepletu, no jasně, nějaký kus ovčí vlny, nevím, možná nějaký divný rituál nebo co? Ovčí vlna mě nezajímá, ale ta Norvýho runa. Tady v tom, neměl by tady být náhodou knihovna? Ve zlatém majáku bude určitě knihovna, je tam chrámeče a slova. Protože důležitá věc, kterou jsem vám taky neřekl, to, že mám zvláštní sekru, vidíte. Moc se nezmiňuješ? No, dneska jenom třikrát. A ta sekra se dá dále samozřejmě vylepšovat. A prospektor mi prozradil, že Norli měl po celém zemi vlastní kovárny nebo laboratoře nebo prostě kde ukrýval své esence. Já už jednu esenci ve své sekře mám, to co jste vlastně vy neviděli, co jsem udělal na ostrově plamených leguánů. Ohnivých. Jak ještě úplně namachrovaný, že to řekl dobře. kterou jsem dostal do své sekry na ostrově Ohnivých leguán. To se udělá normálně nějaký kangu kompilaci, jak to každý říká furt blbě. A v tom případě si myslím, že tady, jestli nechápu teda úplně tu souvislost v tom, proč někdo nakreslil Norlího runu na stan náčelníka Totese. Ale možná to může být spojitost s tím, že vlastně se mnou chtěl mluvit. Co může mít Norli společného s klíčníkem? Nevím, ještě tam byl nějaký smotek, jakýsi něčeho? Ne, ve skutečnosti jakoby je to jenom velký plátno, na kterým je to nakreslený ta runa. No, respektive Norli, že jo, on má to enko, který je ve slunci. Když na tohle koukáš ty, tak máš... A máš pocit, že tam jakoby něco ještě přikresleného, jo, že to není jenom čistě ta runa, toho si on nemohl všimnout, že on jakoby ten znak je takový jako robustní a prokreslený. Ale máš pocit, že vlastně v rámci toho znaku je tam ještě zakreslený navíc a vypadá to jako studna. Studna. Poměrně jako vysoká a velká, jo, jako robustní. Skoro máš pocit, že kdyby si ji potkal někde ve vesnici, takže bys si ji jakoby všimnul a tady jste jako žádnou takovou nepotkali. V rámci všech těch tří majáků. Studna. No, kdyby byl známý tím, že své kovárny ukrýval na zvláštních místech. Jako nemáme žádné další vodítko. A pokud byla nakreslená jeho insignie tady, to té zmizely, když si myslí, že tady jsou, je mrtvý. Asi proti tomu klíčníkovi má nějakou moc nebo nějakou zbraň. Proč by to tady bylo? A proč bych chtěl mluvit s tebou? A proč by to té chtěl mluvit se mnou? Když ví, že mám sekeru, která je přetvořená Norliho esencemi. No víš, on chtěl mluvit buď s tebou nebo s Gartem a to myslím, že hlavně z toho důvodu, že prostě jste byli pokrevní bratři tím soubojem. Mm-hmm. Tak mi to aspoň říká. Je přesto možné, že je tady nějaká spojitost. Co když měl Norli vykovat něco, co klíčník potřebuje? Nebo něco, co klíčníka dokáže porazit? Třeba ten klíč. No každopádně buď se pojďme podívat, vezmu si tu mapu.
tomu zlatému majáku, jestli buď najdeme něco v knihovně, protože já poznám, pokud tam něco bude od Nordliho, anebo se porozhlednout a prostě hledat studnu. Mhm. Asi... Můžeme se rozdělit klidně. Nevím, jestli se chceme rozdělovat. Ve zlatém majáku na nás nekoukali úplně přátelsky. Pokud se tam vrátíte sami, nevím, co by se mohlo stát. Tak když nikoho nepřitáhneme sebou, tak se nestane nic, si myslím. Ten Teodor... To nebyl Teodor? Teotér. Teotér. To je blbý jméno. Toho Teotéra se vůbec nebojím. Ty tady umíráš nebo se měníš něco, co nikdo z nás nechce. Nedokážeš to ovládat, mám se nás zabil. Útočil si na Ruprechta. A my A podle toho, co říkáš, tak v našem světě není nic, co by ti mohlo pomoct. Pokud by to mohl být ten klíčník, což si myslíme, že jo, protože má... Mohl by. Má asi vysokou nebo velkou moc, tak jak jsi říkal. Ale my potřebujeme něco, co toho klíčníka dokáže zastavit. Pokud tady někde je Nordliho kovárna, tak věřím, že něco tam může být k tomu, abychom mohli klíčníka dostat. Dobře, nechte mě na chvíli načerpat síly. Jenom 10 minut odpočinout a vyražme. A myslím, že vy byste možná všichni, byste se asi léčili nebo něco? No, já bych potřeboval trošičku. Ne, já bych si potřebovala odpočinout. Mhm. Tak Borgaš se lehce vyléčil. No, ale já teda lžu, já se nechci odpočívat. Aha. Ve chvíli, kdy teda oni jdou odpočívat, nějakým jako trošičku odpočnou, já nevím, nameditovat a tak dále, jasně. Tak já tak jako vždycky, když prostě čerpám sílu ze světla, až na to, že já v tuhle chvíli zavřu oči a pokusím se, teďka jsem byl hodně v kontaktu s tou entitou. Mhm, no bezesporu. Já mám takovou myšlenku, je to možná blbost, ale je tam obrovská studna. Ten trpaslík to schovává na různá místa, ta studna, kdyby byla hádanka, protože my jsme to místo prošli, a místo studny by myslel třeba to jezero, tak by mě zajímalo, jestli já, když se zamyslím opravdu a začnu se soustředit, jestli neucítím tu sílu třeba tady z toho směru. Mm-hmm. Na co? Ne. Přesvědčí mě to na ty svoje prosby, na to existuje ta prosby. No. Prosby asi dobrý. To mám, to je dobře. Já mám hodně vysoké prosby. 17. Když začneš soustředit, Ivistria medituje, to znamená vrátí si třetinu přízně. Borgaš tam, řekněme, že ještě prochází ten adrenalin, tak tam probíhají ty reální dopady toho, jak se léčíš. Ruprecht asi hlídá, že jo, ty jsi z toho vyšel poměrně dobře. Můžu si přidat nějaký životy? Můžeš se pak vyléčit kouzlem a přidat si životy. Každopádně ty sedneš, schodeš si kousek od nich, aby to na tebe nepoznali, začneš meditovat, ale trošičku jinak, než jsi zvyklej. Snaží se napojit na ten mrak, který vyšel do okolí a zabil 5 vesničanů. Mm-hmm. Zapálil barikádu, zapálil stany, tak teď přesně na tohle se napojuješ. Když to řekneš takhle. No dobře, no. Musíš sobě potlačit trochu světla, musíš opravdu jako pustit do svého srdce aspoň kousíček mráčů. Otázka je, jestli chceš zajít až takhle daleko. Jdem na to. Dobrá. Kousíček propustíš a jelikož jsi měl 17, tak začneš cítit směr. Máš pocit, že... protože ty jsi sem vlastně přijel především kvůli tomu, že jsi chtěl najít klíčníkovu rezidenci. To, že se tady klíčník objevil, je až důsledek několika různých událostí, ale... to, na čem jste se s Alamis dohodli, je vlastně najít jeho místo, odkud vysílá tu energii, která tady chce porušit, že jo, nějakou stvořitelovu sílu. To znamená, snažíš se, že jo, tím mrakem napojit na ten největší mračno, který v tomhle okolí je, ideálně najít jeho epicentrum a k tomu se nějakým způsobem nasměřovat. Zvlášť, když teď aspoň částečně tušíš, kde přesně by to místně mohlo být. To znamená, hledáš třeba studnu. Než ale určíš úplně přesně směr, jakože se ti začíná zužovat, tak máš opět pocit, ruka, která tě tahá za srdce a škube tě ven. Probouzíš se za zvuku vnitřního deště. Ne v okolí, ale uvnitř své hlavy.
Co vidím teď? Klečíš. To je první věc, co tě napadne. Máš ruce položené na posteli. Kde to jsem? Zdá se, že v kamenné místnosti. Opět se tmělé. Máš pocit, že jsi v tom stejném komplexu, ve kterém jsi byl úplně poprvé, co se ti to stalo? Ta stěna. Poznávám. Je to stejná stěna jako předtím. Ne, jsi nejspíš v jiné místnosti, ale je tu tma. Dřív, když se ti tohle zdálo, tak alespoň matné světlo z tvého hrudníku ozařovalo nejbližší prostor. Ale teď ne. Teď víš, co nahmatáš. Tvé smysly fungují dobře až na zrak. A jediné, co víš, je, že naproti v místnosti je průchod. A tam se koncentruje mlha. Světlo? Cítím světlo? Ano, ano, ještě tam zůstává. Ale jen když to teď řekl. Jinak už máš pocit, že tu snad ani není. Ale když ho oslovíš, tak ano. Ještě stále, tam někde. Světlo. Buď se mnou. Zůstaň se mnou. Ta mlhovina propouští kroky. Zvuky pomalých nohou, které chodbou za touto místností míří tvému místu. Máš pocit, že možná proto se schováváš. Není tu bezpečno. Chci se postavit. Ano, stěžka to jde. Dveře? Jsou tam? Jak říkám, nevidíš nic, jen to, co nahmatáš. Někdo jiný na posteli? Tvé ruce kloužou po strochnivělých madracích. Ne, tady už dlouho nikdo nespal. Už dlouho. Co na podlaze? Trouchnivějící dřevo a kámen. Opět stejný kámen, jako byl v té druhé místnosti, kterou si navštívil. A na mě? Zbroj? Nikoli. Oblečení. Ano, máš Kirajlovskou výzbroj. Ta ti zůstala. Ano, to jméno, když ho řekneš, tak ti zarezonuje hlavou. To jméno znáš. Patří někomu tobě blízkému. Někomu, kdo ještě stále lne ke světlu. A přesto jakoby byl vzdalujícím se bratrancem. A kroky sílí. Ten někdo, kdo přichází, tak už je za zákrutem chodby. Musím jít pryč. Musím se dostat pryč. Ale kam? Tma. Tma a chlad a déšť a mlha, co ti prolejzá skrz tělo. Je tady někdo? Je tady někdo? Tvůj hlas mizí na dosah ruky. Místnost asi nebude velká. Možná ložnice? A kroky jsou... Už bys ho asi viděl, kdyby si viděl. Haló? Slyšíš, jak kov škrábe o kámen. Spatříš odlesk čepele u země. Ty kroky už jsou ve třetině místnosti a míří k tobě. Tvá pozice, ať už se schovával jakkoliv, byla nejspíš vyzrazen. Jsem zpátky. Polovina místnosti. Skládání runy je obtížné. Musím pryč. Když se na ní soustředíš, všímáš si, že tvůj poslední článek prstu je zčernalý. A z něj,
jakoby to světlo, které potřebuješ k tomu, abys runu doložil, tak má jinou barvu, jinou, patřící někomu jinému. Jakoby to, co jsi do sebe přijal, začínalo ovládat i tu ruku, co skládá runu. Světlo. Na co myslíš? Na co myslíš? Musím ho varovat. Musím. Koho? Jaké je jeho jméno? Toho. Kirajla. Kdo je Kirael? Musím ho. Kdo je Kirael? Já nevím. Ale to jeho síla ti drží ruce. Tak kdo to je? Pokud tohle nevíš, tak jak s nimi chceš hýbat? On... Je to asi... můj přítel. Můj bůh. Já nevím. Musím ho varovat. Co mu chceš říct? Musím mu říct, že... Musím mu říct, že umře. Musím mu říct, že ztrácí sílu. Musím mu říct, že... Co? Že už dál nemůže. Musím mu říct, že je konec. Musím mu říct, že světlo... nás opustilo. Pak tě něco chytne za srdce a táhne, jak kdyby ta vzpomínka, ta myšlenka na tu osobu, která tam ještě pořád někde je, která to světlo, které máš v sobě, ještě živí, která drží ten kahan nad tvým životem, tak tě tahá zpátky. Ale v tu chvíli ten meč letí. Zahryzává se ti do ruky. A ty cítíš krev. A pak ten most opět zprůsvitní, rozzáří se a ty se vracíš pryč, zpátky. Jakmile vypadneš ven, okamžitě ucítíš na rameni, vlastně kam tě škrábl meč, krev. Vy si všimnete... Masku. Pokud sedíte, tohle bohužel nezamaskoval. Kirel seděl, modlil se v ústraní u stromu, seděl v klidu, byl bez problému. Najednou sebou několikrát cuknul a přímo před vašima očima se mu v téhle části objeví velká rozklebená krvavá rána, ze který vytryskne krev, on se v tu chvíli vrátí. Chytá si ji. Evidentně se jí snaží schovat. Kireli. Slaná matko moří. Co blázníš? Dobíhám k němu a zkouším první pomoc zastavit krvácení. Taky utrhnu si šaty. Já se jenom dívám. Obvážu mu to nějak. Léčitelství asi oba. Mm-hmm. Já mám a teda 8. Ten směr jsem odhadl? Ti řeknu hnedka. Takže 13. Mhm. 8 měl, myslím. Tak, je to 8. Hele, jste asi dostatečně znalý minimálně v základních, ty jsi navíc léčitelka, i schopnostma, že jste schopný zastavit jeho krvácení, nějak mu to zavázat, ale všimáš si, že tohle není jako fyzický zranění. Přestože tak se tváří, tak si nevěděla, že by ho někdo švihnul klackem, nebo ne, prostě najednou se objevila, otevřela se rána. Nemáš pocit, že je to způsobený fyzickýma věcmi. To je ta temnota, zžírá tě zevnitř. Musíme něco udělat rychle. Světlo už se mnou moc není. Cítím, jak hasne. Mizí. Nemůžeš ho znovu. Ale pořád tam je, v tobě. Budeš si muset pospíšit. Ty si ho zavrhnul, stvořitele. Ale on tu pořád je, ať už mu říkáte jakkoliv. Bohužel to vypadá, že už si ke mně cestu nenajde. Musíš věřit, ta temnota tě už zatemňuje. Já už myšlenky. Nevím, čemu můžu věřit. Já už ničemu nerozumím. Ty si každopádně hoď na stopování, jestli máš. Já? No. Máš. Já mám. Něco s přírodou? Přežití v přírodě. Tak si hoď na to. S inteligencí je to a přežití na trojce 9. Přestože dodecháváš zážitek, který jsi zažil, to je skvělý spojení, zážitek, který jsi zažil. Něco je to borná. Chvilku si nad tím zavřeme oči, pomeditujme. A
zatímco vstřebáváš ten zážitek, který právě proběhl dole v... Dole v... No. Dole, dole. Dole, dole. Já už to chápu všechno. Proč mi to tak trvalo? Zatímco vstřebáváš ten zážitek, tak tvoje zacílení, respektive ten přibližný směr, se konečně ustálí. Není to úplně přesná oblast, ale skutečně tvůj předpoklad, který jsi předtím řekl a na který jsi se celou dobu zaměřoval, tak je správný. Vede to na jezero, ale máš pocit, že spíš za něj kousek. Mm-hmm. Někam do oblasti, kde v tuhle dobu jsou bažiny ticha, ano. Možná i s tím, když se nad tím ve finále zamyslíte, možná i s tím souvisí ta ovčí vlna, která vlastně pochází nejspíš s farem, že tady v této oblasti se nikde jinde ovce nechovají. To znamená, je to jediné místo, kde by mohli vůbec jako žít. A tím pádem, jestli byli smotaný v tom, co přines i Ruprecht, tak je to asi jediný, pokud to mělo být odsud, jediný to místo. Každopádně, ano, tak nějak to určil. Nevíš úplně konkrétně přesně tu lokaci, ale oblast si zúžil rozhodně díky tomuhle. Zároveň samozřejmě cítíš dozvuk té oběti, která s tím přišla. Nějaké číslo? Jo, sníž si sílu, obratnost i odolnost o 1. Dočasně. Mm-hmm. Není to do životu, je to... Já jsem to pochopil. Dobrá. Myslím, že jsem to rozluštil, ale mrak to neslyšel rád. Norli tam má určitě kovárnu. V jezeře? Někde poblíž, nevím přesně kde. Ale bude tam ta jeho kovárna a ten klíčník si v ní udělal svou rezidenci. Jsem zvědavý, jak se tam dostaneme teda. Se podívej, to jezero je obrovský. Nedokážu říct přesně kde, ale na druhou stranu někde tady s náma je 6 trpaslíků. Třeba by mohli vědět o tom, jestli se tady něco nestavilo. Třeba. Nebo ta tvá knihovna by mohla. Někde by tady měla být kovárna. A myslím si, že ty bažiny jsou dobré místo, kde by mohl takovýhle kovář takového formátu něco schovat. A kde by ho lidi nehledali. Kovárna rozhodně potřebuje vodu. A je to skvělé místo pro klíčníka, pro jeho základnu, ve které může operovat. Vysvětlovalo by to, proč to Tess napsal na svůj stan Norli Horunu. On musel vědět, kde ta kovárna je, on musel vědět, že klíčník v ní žije. Všechno to teď zapadá dohromady. Není to tak daleko od té vesnice. Myslím si, že to všechno dává smysl. To znamená, pokud jsem to pochopil správně, máte v plánu hledat trpaslíky. Norliho kovárnu v bažinách ticha. Padlo tady teda několik návrhů, jeden z nich byl jít za trpaslíky, pokud jsem to pochopil. Druhý byl zajít do knihovny ve městě, třetí jít tam na blind. No toho asi moc jako na blind, bažiny jsou trochu známé tím, že v nich lidi bloudí. Mhm. Žerou lidi. Když řekneme trpaslíkům o Norliho kovárně, oni budou chtít jít s námi. Mm-hmm. My nejsme schopni je chránit žádným způsobem, jako tam poteče krev. Nechci Borgašovi zkazit jeho šanci na návrat. Ale říkal jsi, že s tím nebezpečím počítají, nebo ne? Mohli by nám pomoct. Mohli by nám pomoct. Čítají, ale nejsi si jistý, že za každou cenu. Já bych šel do té knihovny. Poznám, co potřebuji hledat. Dobrá, tedy pokud myslíte, že knihovna je nejlepší nápad, tak vyražme. Vrazíme. Vrazíte směrem ke Zlatému majáku. Situace se tady moc nemění, jenom slunce putuje po obloze dál. Počasí je pořád krásné, jediný chmury a mraky, které tady jsou, tak jsou z Kyraela. Ale na to už si začínáte pomalu zvykat. Ne, opravdu je potřeba říct, že s každým krokem vám chřadne, teď už viditelně. Od té chvíle, kdy se mu stala ta rána na paži, tak jak kdyby mu přibyly kruhy pod očima, jak kdyby on sám zestárl o 8-9 let. A zdá se, že s něčím vnitřně bojuje. Možná je to i tím, že jste opravdu v místě, kde, jak
bylo řečeno, je ta koncentrace veliká. To znamená, možná se musí potýkat i s tím, co se tu děje, a prostě má to na něj velký dopad. A na druhou stranu je to taky, díky němu máte určitá vodítka. Na kamaráde, napíse. Výborný rum ze Zlatých ostrovů. Bude ti po něm líp. To pomohlo. To doufám. Já si taky? Ne. Teď mě zajímá, chcete do vesnice vstoupit dírou, kterou udělal Borgaš? Chcete cokoliv jiného? Jakým způsobem máte v plánu do té knihovny dojít? Musíme tam jít všichni. Tam mohl jít jenom ty, nebo třeba jenom dva? Nebo ty s trpaslíkama. Oni asi budou vědět, jak to vypadá, co hledáte, nebo ne? Prospektor určitě. Aby jsme nezbuzovali moc. Jako se sklopenýma očima a potichu. No tak to je zrovna úplně ení můj styl, ale dokážeme se tam dostat asi. Pohodě. Jak chcete, nevím, co byste dělali, ale vy. No, když tam jako docházíme, tak jak to vypadá? Oni jsou nějak jako, jak to říct, high alert? Chcete, aby vás jako viděli, když tam přirážíte? Jde teda k palisádě přímo. Jako když to řekneš takhle, tak ne. Já se tam, tak ptáš se, jakoby, jak vypadají, a já ti na to můžu odpovědět pouze v případě, že je na ně uvidíš. Já bych chtěl normálně úplně. Nemáme co skrývat, nebo nic jsme neudělali. Well. No. Dobře, tak vyšte tady a já si půjdu. Na druhou stranu, my jsme tady byli první, to ještě nemohli zjistit, tak jdem asi. No. A co nejdřív najít ty trpaslíky? Jdem. Dobrá, jdete přímo hlavní dírou. Jo. Mojí dírou. Už tam teda strčili kůl, takže přicházíte k místu, kde je teď zaplněný. Vykukuje tam akorát strážnej. Vrátili jste se! No, vrátili. Já, je mu tak 16. Já vás zatýkám! Zatýkáš? Ano, vzdejte se. Odložte zbraně a pojďte se mnou. Jedním rychlým pohybem stáhnu sekeru ze zad a rozseknu ten kůl na půl. Pojď si na zastrašování. To jsem měl 4, že 10. A chvíli stahuješ sekeru, standardně. Prosekneš ten kůl, on ho tam strčili teďko, že jo, takže nic moc. Jenom ho rozsekneš, on uskočí vzadu, drží tu svoji halapartnu. A je tam teda díra. Tak musíte se vzdát, heretici! Ale no to... Heretici! Připadám ti jako heretik. Běž stranou, zapomeň, že jsi nás viděl. My ti přece nechceme ublížit, jenom tady... chceme do města. Já mám rozkaz. Zaměstnanec měsíce, ty jo. Máš rozkaz. Ano. Tak já ti dám taky rozkaz. Otoď se a odejdi o kus dál. Víc nás přece neviděl. Máte si oba přesvědčování? Nebo ty zastrašování, ty přesvědčování? 13. 15. Asi jsem ne to, jo. Zrovna jsi byl na záchodě. Já jsem byl, jasně, kamarádi mě přesně volali. A to se přesně stalo. A tam myslím někdo nějakou kačenu chytal a volali tě. Já tíž kamarády nemám, takže kačen. Dobře, to si promysli pak. Šel jsi pro oběd. Ano, teď už je přece pauza. A běží, ale jako běží prostě, zahodí tu halapartnu. Dobrou chuť. A utíká. Máte štěstí, zatím si vás nevšimne ostatní, ale nejspíš na jiných částech, jakoby teď té palisády. Tady v té vesnici jsou vážně jako dost zoufalí. No, pojďme rychle do té knihovny. Asi bychom se měli tak nějak. Pojďme asi vedlejšíma uličkama, strávíme na sebe pozornost. Tím pádem budu chtít skrývání jako hromadný hod, tím pádem můžete si před hodem zase předat nějaké informace. Já mám nulu. V případě hody.
Nějaké skrývání vůbec. Nějaký skrývání. Plížení třeba? Jasně, plížení. Jo, mám jedničku plížení. Jej. Tak to hoď ty. Nebo ty... Já taky můžu, no. A my házem všichni, nebo? Všichni a jenom si můžete něco přidat, pokud chcete. A ne. No, jsme s čoudu. Hmm. Já mám šest. To z obratnosti, že? Mhm. 10. Já mám 6. Já mám 8. 7. 6 bylo nejmí. Mhm. Dobrá, píšu si. Prozatím se vám podařilo skrýt se dohledu. Ono, většina těch lidí bude u té palisády. A vy se teda sunete těma uličkama. Knihovnu asi víte, kde je. Oni většinou bývají na podobném místě. Je to právě u toho majáku, ve spodním patře. Kam teda dorážíte nepozorovaně zatím? Je zavřeno. A otázka je, jestli někdo uvnitř. Kdo ví? Zavřeno, kože zamkla. Ne, normálně zavřeno. Nějaký chcete, okna? Ano. Zkusím se tam jako... Jasně. Kouknout. A tahuješ se? Mhm. Je tam rozsvíceno. Je tam několik regálů s knihama. A prochází tam... Nejspíš knihovník, ale hrabe se tam v jednom regále, sundává tam knihy, přerovnává je. Má takovou tu prachovku, tak... Jasně. Tak si to tam štráduje a... Ještě chvilku koukám a dívám se, jestli tam ještě je někdo jiný, jakože on je třeba tam a tak se koukám, jakože... Mhm, ty si hoď na postřeh, vy ostatní si ještě jednou hoďte na plížení, protože tady strávíte teď chvilku nějaký čas. 7. Mhm. 10. 6. 9. 6. To je druhá šestka, výborně. A kolik měl ty? Jsi si téměř jistý, že tam teď momentálně nikdo další není. Oni z toho přízemí vedou schody točitý, který vedou nahoru na maják. Mm-hmm. Je možný, že nahoře někdo bude hlídkovat, ale tady dole v tom přízemí je jenom jeden. Je to poměrně postarší knihovník, který se tam stará o knihy. Zatímco se snažíte skrývat, tak si všimnete, že za druhým rohem jednoho z baráků tak vykukuje jeden takový strážný, kouká na vás. A ve chvíli, když ho zmerčíte, a utíká pryč. A to vidím taky. Jo, jo. A se nás viděli. Hele, je tam jenom jeden knihovník. Koukám, nikdo další tam není. Oprašuje tam nějaký... No, měli bychom jít dovnitř, protože už nás viděli. Tak. Ta, jo, jo, jo. Mm. Tak možná tady bude nějaký boční vchod, zjištěte, ne? Zjištěte, co potřebujete. Já mu skočím domluvit. A půjdu za ním, respektive rozběhnu se za ním. Okej. Okay. Já jdu dovnitř. Tak jo. Takže vy tři vkráčíte dovnitř? No, já se ještě tak jako ohlídnu nejistě za Kirelem. Pak se teda podívám, jako oni už teda zdrhají asi dovnitř, tak jsem taková na váškách a jdu teda dovnitř. Jo, zůstaneš sedět venku třeba. Nezůstanu tam sedět. Takže jdete všichni tři dovnitř, ty teda běžíš za tím maníkem, který teda běžel asi někoho alarmovat. To znamená, začneme s tebou, protože by mě zajímalo, jak to dopadne a kolik jim získáš času. Jak je ode mě daleko? Hele, koukal za druhým barákem, mohlo to být třeba 15 metrů. A pak zabíhal dovnitř, jestli si vyrážel, tak dovnitř, máš... Jako dovnitř, jako dovnitř do čeho? Ne, myslím dovnitř vesnice, ano, ano. Já teda se rozběhnu za ním. Ano. A chtěl bych ho vidět, prostě abych viděl jenom, kde běží. Potřebuji ho dohnat do takové fáze. Dobře, povede se ti to pak až ve druhé ulici. On teď už míří směrem ke chrámu. A jak ta slova, ulička a... vypadá? Je to vesnice, to znamená, většinou jsou tady široký, ty baráky tady jsou řídce osídlený, respektive řídce posázený, ve většině případů na travině, občas tam nějaká cesta, ale je to poměrně široký prostor. Dobrá, takže ho vidím, je v té malé ulici, není tam teda lidi kolem teďka. Nevíc. Lidi jsou teď všeobecně vystrašený díky i vystřílenému kmeni, to znamená, nepotulujou se tady a v tuhle chvíli tady nikoho nevidí. Ale to nemůže nevít. Já jak vlastně vyběhnu za ním za tu uličku, teď ho vidím, jak běží, on se otáčí, vidí mě na to. Tak já v tu chvíli jenom udělám jednu runu a sešlu na něho úder moci. Je to psychický úder. Cíl je zraněn, není to fyzické zranění, je to jenom silný duševní otřes. Viditelný efekt, který je jenom jako bázlivosti zasaženého. Je to taková jako boží moc, která ho má jako ohromit. A jako vzácně dostane třeba krvácení z nosu nebo něco podobného, ale jinak je to fakt jenom psychický otřes. Takže je to jenom zdeptáš. O tom ho prostě přesně tak, je to vysloveně zdeptání, čím se tak nebude být. Ale je to K10 damage. Dobře, začni mi jenom standardním hodem K10. Ty víš proč. Já tuším proč. 4? To je pod půlkou, viď? To je, z mojí inteligencí je to třeba v půlce. Ne, já jsem chtěl normálního. Oje. No, dobrá, tak
Sešleš runu? Sešleš runu? A z tvých rukou by standardně měl být světlo, mělo by ho to otřást, měl by v sobě ucítit sílu stvořitele, jak na ně zhlíží a říká: tohle jsi neudělal dobře, smrtelníku, poklekni a vej na měsíc, co já nevím. Tak, a to je cíl. To se přesně děje. Až na to, že z tvých rukou a z tvé mysli nevyletí světlo. Částečný. Ty jsi se přiblížil k půlce, ale bohužel do té spodní části. To znamená, ty si všímáš, že do toho je už jde příměs deště. Ve chvíli to vysíláš, už se nemůžeš zastavit. To už tak, tak ten proud světla obaleného deštěm vlastně vplouvá do toho utíkajícího pána. Pojď si k té K10 ještě K6. To nebude moc. 8. Dobře. To je ale blbá hra. Do toho strážního, který teď běží k tomu chrámu, klášteru, tomu říkáme chrám, slova a ohně, slova meče a meče, slova. Meče a slova, tak on běží, když ho zasáhne ten paprsek dozad, on zavrávora, vidí, že stojí a pak začne zvracet. Chytá se za hlavu, pouští halapartnu, klečí. Co děláš? Dobíhám k němu. Aha, seš něj, dobře. Je tam nějaký dům. Jo. Teďka fakt jako v rychlosti jenom se podívám do okna, jestli v tom domě někdo je. Ne. A doma ho zaberu ho dovnitř, normálně ho chytnu a jdeme do toho domu. On se tím moc nebrání, on opravdu zvrací a vidíš, jak začíná rudnout, jak potřebuje začít křičet. Jo, to ne, to nebudeš. Už odvíráš dveře, vtahuneš ho dovnitř a on už... Já doma ho chytnu prostě jakoby za krk. Teďka bohužel nebudeme křičet. Dobře. Teďka mě nemůžete zastavit. Já ho zkusím. No, tak si to promysli, mezi tím vy vzkráčíte do maják. Tam se od těch poliček otočí pán. Mladíci, vy jste si, a slečno, velectěná, vy jste si přišli přečíst něco o zámořských objevech posledního milénia. A mě by to docela jako zajímalo. Dobře. Já bych se na to podíval s váma. Já jsem si vás na to tipnul. A myslím si, že když najdu zámořské objevy milénia, tak s trochou romantiky, slečno, by to mohla být zajímavé čtení. Tak tam nevím, jestli zrovna uspějete, ale... Ale no tak, když se na ní podívejte, rozkvetlá květinka v těchto oblastech. No, břečťan našla... jako svině. Pojďme, my jsme si říkali o těch objevech, že? Tak pojďte mi to ukázat, prosím, já bych se na to rád podíval, protože mě to fakt jako zajímá. Já vám ale řeknu, že to jsou knihy, které svět neviděl. Narazil jste na správné místo, mladíku, a já váš apetit dokážu náležitě ocenit. No, to rád slyším, protože já mám velký apetit. Následujte mě do velké sekce. Teď vidíš, že tam je vlastně knížek akorát v jednom kruhu. Mm-hmm. Objevy. Ach. Příhodně nazváno, že? Rozhodně. Tak tady pojďte se mnou. Tak já jdu. A chci na přesvědčování jenom ještě. Jasně. Jak moc teda čile tam vlastně jde. A je to krásných 9. Mm-hmm. Mám tam něco přímo pro vás. No to jsem zvědavý. A jak odcházíme, tak jenom se tak povotočíme. Jasně. Co mezi tím děláte vy? Já hledám to, co hledám. Já hledám nějaký obrázky, co by mi připomínalo ten obrázek. Vzhledem k tomu, že neumím číst, tak... Aha. Já vím, co hledám, takže já hledám. A asi hledám sám, to nepomůže asi. Dobrá. No, já se budu dívat, jestli neuvidím něco, co by mi připadalo, že by to mohlo být to, co hledám. Ty si hoď na existuje něco jako štěstí? Ne. Tak hoď si 2x10 a odečti od toho 8. A ty mi hoď na... 7. Okay. A ty mi hoď na... Čtení psaní? Řemeslo? Čtení psaní? Řemeslo. Řemeslo plus čtení psaní třeba. Řemeslo plus čtení psaní s inteligencí.
OK. Hodný klíčej. To je přesně 11. Dobrá. Začínáte hledat oba teda a ty zatím odlákáváš staříka, což je díky těmhle hodům teda řekněme jedna ta část, kterou vám zatím zachránil Kirael. Budete ale potřebovat ještě chvíli času, ono je tam toho přece jenom dost. Já jsem si říkal, že to je malinký, ale ve chvíli, když člověk něco hledá, tak všechno malinký začne být najednou o něco větší. Mezitím Kirael vtáhl svého strážného do domu. On teda už ty se přiškrtil a on teda se dáví vyloženě, má v sobě otřesy dvou bohů patrně, nebo dvou jako velkých sil, které se v nepříliš dobré kombinaci spojily. Je mi to líto, ale nemůžeš mě teď zastavit tohle. Nemůžu teď řešit tohle pro vyšší dobro. A jak ho držím, tak ho nechám jako tak, aby usnul. Snažím se ho nezabít. Jak usne, myslím si, že asi se nebude moc spouzet, tak ho povalím na zem. Já mám medicínu relativně vysokou, takže ho posavím do nějaké jakoby polohy. A když tam tak leží, tak to jsou jako lehká kouzla. Dobře. Mám kouzlo na klidný spánek, kterému se šlu, aby prostě měl jako v pořádku spánek. Ještě ho posvětím, jenom tak jako malinko. Požehnám mu zdar, aby to přežil, protože grcá jak Amina. A takhle tak ho tam prostě jako připravím, nechám ho prostě ležet v té poloze, kde on prostě zvrací a tak dále. Tak ho prostě pokástím, aby to přežil. A pokud se mi teda tohle povede, respektive neusmažil jsem ho u toho, jak grilovaná vajíčka, tak a to bylo teda docela dost many mimochodem. Je to, no ne moc, ale je to třeba 8 bodů many dohromady. Ty jo. No je to palba, ale prostě chci, aby to přežil. Tak mi prosím tě v tuhle tu chvíli hoď jenom za všechny tři dohromady. Mi hoď svou zázračnou kostkou. Viděl jsi tam tu jedničku? Viděl jsem tam tu jedničku? Každopádně teď se ti to povede. Opravdu se asi soustředíš na světlo, máš v sobě pocit viny, že jo, z toho, jakým způsobem si ho dostal do kolen. A teď opravdu se soustředíš především na to dobrý, co v tobě jako Kirelovi zůstalo. A stále zůstává. To, co v tom by pořád je, a provedeš přesně tuhle sekvenci kouzel, kterou si řekl. Takže klidný spánek, požehnání z daru, aby ten spánek přežil. Posvěceníčko. No a když se teda tohle povedlo, tak bych ještě popřemýšlel nad jedním kouzlem. Ale na druhou stranu si říkám, že když se to povedlo, tak bych to možná měl nechat být. Já mám ještě vnuknutí, abych mu ještě mohl vnuknout, že třeba viděl něco jiného, že jsem to vlastně nebyl já. Na druhou stranu, já už se stejně nevrátím. Takže to nechám být. Dobrá, pak teda odcházíš pryč. Jo, ale venku jenom tu halopartu, všechno, co tam pustil, tak to nahážu dovnitř, zavřu. Díky. A on bude spát dlouho, ten klidný spánek ho udrží krásně, jako, že to bude i chutnat. Rozumím. Mezitím, zpátky v knihovně, ten se tam neustále baví s Ruprechtem a vy se pomalu konečně dobíráte k té knížce, kterou, nebo ty se dobíráš ke knížce, kterou si hledal, je to vlastně jediná trpasličí kniha napsaná runami v téhleté knihovně. A co tam hledáš? Něco konkrétního? Nebo jenom listuješ? Hrám Norliho runu a nějaké zápisky o tom, co by kolem toho mohlo být. Tak si zkus ještě hodit jednou na čtení a psaní. To je přesně 11. To je velice dost. To znamená, tou knihou se probereš už relativně rychle. A dostaneš se k pasáži, která mluví o nejspíš trpasličím výzkumu, který probíhal v téhle oblasti. Skutečně tam zmiňují i oblast jedné velké studny, kterou oni zkoumali nejspíš kvůli vodě. A nachází se právě v bažinách, teď už teda v současně bažinách Ticha, a je tam i popsaná cestička, kterou se tam dá dostat. Respektive od farem vlastně tam vede. Teď tam ještě popsaný, jakým způsobem se tam teď dá dostat, kdyby to někdo chtěl zkoumat dál. Jsou tam vlastně jako dřevěné lávky. A popisují, že trpaslíci tady prostě jedno pětiletí. Že tady něco zkoumali a myslím, že i okrajově tam, že tam ten zápisník jako zmiňuje někoho, kdo ti asi připomíná jako Norliho. Ale jinak, jo, že tady během těch 5 let prostě trpasíci v téhle vlastně nakupovali suroviny, bavili se tady s lidma, byli tu a pak prostě po 5 letech najednou odešli a konec. A právě lidi a místní je vídali v téhle té části. A právě tam máš i napsaný, kudy se tam dá dostat přímo. Jo.
No, já tu knihu balím, vezmu s sebou, podívám se na výstroju, mám to. Jo, já se dívám netrpělivě z okna. Ano, zapískám na rupechta. To byla lodní siréna. Takže, děkuji, že jste mi ukázal tady tu... tady tyhle ty zajímavé objevy. To jsem vůbec netušil, že Tychus Velectěný objevil ty smaragdové ostrovy. To byla velice, velice zajímavá věc. Ale víte, já už budu muset. Já to vždycky právě... A, když už musíte jít. Ale stavte se, bylo s vámi příjemný popovídání. Víte, ono mi sem moc lidí nechodí, takže... Chápu. Přijďte a já vám ukážu ještě něco dalšího. To jste o Tychusovi totiž nevěděl. Ještě další věci, jo. On totiž nejenom, že našel smaragdové ostrovy, ale on se taky říká. Ubrechte. Ale my to necháme na příště, jo. Ale jinak bychom. Ale to vás bude zajímat. No jo, ale co by nám zbylo na příště? Chápejte. No dobře. Jo, já jsem si nechal konvici doma tam na plotně a musí být. A dáme si třeba nějaký čaj nebo něco takového tomu. Tak. Potřesu rukou, děkuju. Každopádně, scházíte se s Kirailem a má už od pohledu zase. Měli bychom jít. A já vím kam. Veď. Vedu. V téhle vesnici jste nevzbudili žádný rozruch, máte štěstí. A odcházíte vlastně směrem k farmám. Tady není potřeba tu cestu zase nějak významně řešit. Byly by to 4 hody prostě na sledování, stopování a další nesmysly. Každopádně tu cestu díky tomu už najdete, navíc Kirailova vůle, že vás směřovala nějakým směrem taky. Je to opravdu úzká stezka z trouhnívejcích prken, která jde prostě bažinama, nicméně dá se potom stopovat, jak říkám, 2-3 hody na stopování, nějaký komplikace, -4 životy, únava a tak dále, je to kempování, doplňování many a... To jsem chtěl slyšet. Přesně tak. Až jí poslu. Co je důležitý je, že... Ale já se asi radši nebudu, ale... Vás, přestože vás to stojí čas, já tebe no. Taky. Přestože se pomalu začíná stmívat a cestování bažinama není jednoduchý, kolikrát se vám může stát, že někdo zapadne, musí toho tahat ven, ty prkna už taky nevedou přesně tak, jak mohli. Tak nakonec opravdu docházíte k místu, které je kousek od jezera a všímáte si rozpadající se velké kamenné studny, ale studny, která je vysoká třeba 5 metrů, vypadá to skoro spíš jako už potom nádrž a tu stříšku, kterou dřevinou měla, tak nejspíš leží na zemi, leží vedle, spola utopená v bažinách a už od prvního pohledu ty zaregistruješ typický runování trpasličích stavitelů. To znamená, tady opravdu nejspíš Norli něco stavěl. Otázka je, co tu najdete a koho. A v každém případě se uvidíme znova příští pátek. Ahoj, já jsem Kirail. A rád ukazuju rukou. My bychom rádi, kdybyste nám dali like, protože já rád mám dlouhý a velký királovský kci. Já si myslím, že ten můj hlas jsem kněz. A rád se směju, protože vím, že se mi lidi líbí. Ale taky mám občas temný pohnutky. Ale dejte nám koment a sdílejte nás. Protože teď dělám drsnou pózu. Musíte se na mě dlouze koukat, protože já jsem krásný, vážný Kirail.